Jardo, jsme dneska na akci Pojď hrát hokej v Plzni. Jak tebe akce podobného typu oslovuje a jak to hodnotíš vůbec? Tak určitě to je dobře pro malé děti, aby měli vlastně, aby poznali hokej, co to obnáší trošku a třeba začali hrát ve škole jako hokejisti a snad se to povede. A když to takhle vidíš, vzpomeneš si třeba na své hokejové začátky a bylo to hodně odlišné od toho, jak to vypadá teď? Podle mě nás tam tolik nebylo, ale je to hodně podobný, tak jsou tady ty, co neumí vůbec bruslit, ty, co už třeba pár let bruslí, takže se to rozděluje a je to tak nějak stejný. A když jsem začínal já, tak byla tuta hala odkrytá. To je ten největší rozdíl. A jak ty prožíváš třeba hokejové začátky už jako táta? Jo, tak já jsem si to zažil už vlastně ty 3 roky, co hraje malej. A teď jsem myslel, že i druhýho, ale ten nechce, takže teď mi to minulo s druhým. Je to náročnější, když ty sám hraješ a teďka vidíš toho malého na ledě dávat mu nějaký pokyny nebo předávat nějaké zkušenosti, anebo to necháváš vyloženě na trenérech té kategorie? No, na trenérech spíš. Já mu říkám, aby ho to bavilo, aby hrál nějaký pokyny. Já si myslím, že to je brzo ještě, že na to je času dost ještě. A je to tak, že hodně kouká na tátu a chce být jako ty? Kouká, no. Nevím, jestli chce být jako já, ale kouká na hokej. Díky moc. Tak jak byste zhodnotil ty dosavadní akce a konkrétně pak tu dnešní, protože to vypadá, že ta účast pořád roste? No, samozřejmě akce to není první. Náš klub se do toho zapojil vlastně 2. rok, takže je to 4. akce a jsem mile překvapený, protože jsem nepočítal, že jak vidíte za mnou, že přijde tolik dětí. Měli jsme obavu, protože samozřejmě ty děti dneska nemůže být pořád stejný počet a dětí ubývá, co se týká sportovních aktivit, takže jsem rád, že si našli cestu na náš zimní stadion a doufám, že je to trošku začne bavit a že navštíví naši brusličku, kde teda se naučí základy bruslení a potom teda vydrží u hokeje. Samozřejmě je to akce, která se koná vlastně tu ten týden po všech zimních stadionech, takže ty rodiče vlastně upřednostní nejbližší zimní stadion, který je v jejich místě bydliště. To znamená tady třeba Lochotín, můžou si dojít na Volves, můžou si dojít do Třemošný a konkrétně i dneska to děláme souběžně s Třemošnou, takže se trošku tlučeme, ale ty děti prostě mají možnost jenom navštívit jednu akci a jsem rád, že si vybrali právě teda náš klub, protože jako hokej vlastně se hraje v těch velkých klubech, takže asi ta historie toho klubu taky zahrála svoje tady. No. A hlavně teďko v posledních letech těch dvou vlastně Martin Straka jako majitel klubu má takovou vizi, že prostě upřednostňuje vlastně základnu brusličku, vlastně nábor tady těch malých dětí, protože samozřejmě je to velký potenciál do budoucnosti plzeňského hokeje, takže se snaží prostě vychovávat tady ten základ a maximálně to podporovat, takže já si myslím, že tady ty malé děti, pokud se začnou věnovat hokeji, tak ze strany vedení budou mít maximální podporu.